Ahoj, tak dneska z jedné lokální střílečky z Pozorky nedaleko Nejtku Karlových Varů. Za úkol bylo najít nepřátelskou základnu stalkerů a eliminovat jí. Nejdříve jsem myslel, že jsem v terénu sám, ale později jsem potkal další operátory, ke kterým jsem se přidal a společně jsme postupovali proti stalkerům. Zde mě místní vede za svojí skupinou, která se již připravovala na útok.
nevím, jestli dál. Takže tady neblb. Pod náma. Kontakt. Dva lidi. Zkuste ještě smáhnout tady před tou základnou. Pojďte. Ten malý kluk vidím ještě. Tamhle ten kučina někde. Nevím, jestli tady ještě nebyl třetí. Běžte víc zleva. Další už jsou základně alarmované. Do základny. OK. On žije furt, jo? To není možný. Takže se to dostal zo? Co? Co? Další to obchází z hora, dobrý. Ale jdem si asi pro něj, ne? Jdem si pro něj? Vidí, kde je? Asi neběžel teď tady do těch stromů nebo přímo dozadu. Dobrý, dostal to. Kde? Tady na toho jsem, to byl ten, co jsem střel tady.
Ještě jsou tam dva, jo? Aha. Teď musí ta levá strana trochu zabrat. Máš nějaký kontakt? Ať zabili ta levá strana. Jo, už se hnul, už je vidím, jdou dopředu. Potřebujeme, aby je zaměstnali. Protože oni ani aspoň vidí. Máš nějaký kontakt vizuální? To je tady ty větve skurvený. Já jsem chvíli musel počkat, než levá strana zatlačí na nepřítele. Takže z mého úhlu do základy nebylo vůbec vidět. Uj, tady se baví na skurvená. Je mrtvej, jo?
to neprohodáme celý, tak to není čistý, jo? Dobrý. Příště, když jistíme základnu a vidíte zbraň, vyndejte jim zásobníky. Jo. To kdyby tady nějaký byl. Jo, v pohodě.